V úterý 27. a ve středu 28. září žily prostory bruselského Albert Hallu vyhlášením výsledků dalšího ročníku prestižní soutěže Evropské komise Eden – excelentní turistická destinace. V letošním roce se tohoto ocenění dočkal za Českou republiku region Slovácko. Region Slovácko má svou historii velice bohatou a my jsme navázali, nicméně to je novodobá historie a ten vrchol je vlastně dneska tady v Bruselu, to znamená všechny mikroregiony, regiony, města, obce se snaží zpropagovat naši oblast, která je velice specifická a my to tady bereme, když jsme o tom diskutovali, že to bereme jako víceméně takovou, jako je to vyvrcholení celého úsilí po dobu více 11 let. Vedle přímé konfrontace s oceněnými regiony z dalších 25 zemí Evropy skýtá zisk titulu Eden další nezanedbatelné možnosti pro rozvoj Slovácka. V podstatě regionu to může přinést především to, že se bude účastnit celoevropského sdružení destinace Eden a tím pádem budou společné projekty a taky možná i nějaká koruna přijde do Česka na Slovácko. Součástí Evropského dne turistického ruchu byla také odborná konference a především pracovní seminář všech držitelů ocenění Eden. Ti se nakonec rozhodli pro založení společného sdružení evropských top turistických destinací a koordinovaný postup při jejich dalším rozvoji a vzájemné spolupráci.